Já si nedovedu představit Petra Radu třeba, že by jako akceptoval, že ty máš před sebou zápas a 2 hodiny předtím koukáš na Formuli 1. Jako. Jo, já myslím, to by dovolil? Jo. A co máš dělat? Tak jako, já nevím. Jsi na tom hotelu, nebo když máš soustředit. Máš se soustředit, tak, ne? No, ale to je právě... Tak jsi na hotelu no, a děláš, co tě baví, nebo co sleduješ, co tě baví a tak dál. Takže... Přesně tak, ale, díváš se na holky. Ale já jsem to... Na holky? Švánce, každý se jako kde, nebo... Jinak, co jsi mě nakoplo, a kde? Jako mě napsala nějaká slečna, mi napsala, dneska, když budeš rád dobře, tak se o to je postarám. Ale já jsem to viděl. Viděli jste to Formuli, viděli jste to finále. Viděl jsem ten dojezd, jsem viděl. Hele, já jsem taky sledoval, teda sleduju Formuli, taky jsem fandil Verstappenovi. A když to vyhrál, já jsem normálně brečel. Ty jsi brečel. Štěstím, že to vyhrál, že to dokázal. Tak je to normální. Takže a já jsem si říkal divný. A mě to úplně tak dojalo, že takže rozumím tomu Pulkrabovi, že to pro něj bylo tak jako silný, že proto měl třeba pozitivní energii a dal 3 góly. Mahulena asi nemá jako nakopávač před představením Formule 1, že? Jako Formule 1 to je úplně nesmysl. No dobrý, a máš něco, tím se jako odreaguješ těsně před tím představením? Můj nakopávač obvykle je Prosecco, ale před představením to není ono, ale Formule 1 nechápu. A proč je to nesmysl? Formule 1? No. Tam přijedeš, stojí to bambilon, někdo mi tam jednou zval, že to stojí strašně ty lístky moc a to bude super, tam jako se říká, co tam jako budeme dělat? No tam budeme na to koukat, říká, na co je, tam sedíš 3 hodiny, pak bzn a konec. Ale fotbal tě baví, pojďme od Formule 1. Fotbal mě baví. Fotbal tě baví, no. To mě baví, protože tak to není tak rychlý. Z tribuny ne, no, z tribuny ne. Ale hlavně víš, to auto projede hrozně rychle, ani nevíš, kdo v tom sedí, jak vypadá, co no, jasný. Dělá. Jako, tak jí vadějí ty helmy, že neví, jak ty fréři vypadají, že? No je to takový, že tam zaplatíš miliardu a pak takhle... Takže jsi jako projetí. Tu nabídku neakceptovala, ne? Jasně, nebyla. Že ne, co bys tam unudila k smrti. A to nevíš, třeba by to byl zážitek. Je to zážitek. Co tam je pěknýho, Šmíco, na tom? Hele, no... Víš, to udělá bzm? No to přesně. Já vím, no, ale máš tam ty velký televize, se díváš vlastně na průběh toho zápasu. Se díváš na televizi. Takže se díváš na ty, ale máš tam tu atmosféru, ono ten zvuk a vůbec prostě jak to jezdí rychle ty auta, to je jak autodráha. A smrdí to tam? Ne, když nesedíš vedle někoho, kdo teda poleje pivem, tak jako je to v pohodě, jo. Ale... Chápu. Má to svoje kouzlo. Já chápu, Majdu trošku ji znám, ona nechce, aby to udělalo bzum. Ona má ráda, když... Když je to delší. Tak on už musí jít. A tak jaký máš ty nakopávač takhle před zápasem, aby ses jako odreagoval, abys přestal myslet na ten fotbal? Taky to děláš, jako se snažíš zabrousit třeba do jiné sféry? No, já si většinou buď něco hraju na telefonu. Čteš si knížky? Ne? Jak kdy, jako někdy si čtu, ale spíš v telefonu, ne knížky, no. Chytli mě audioknihy teda. To mě baví, že to nemusím číst, takže to je pecka, no. Takže to děláš třeba před zápasem, jo? No. Třeba hrozně oblíbená činnost fotbalistů, je to mě Šmíca určitě, potvrdí karty. Karty, hrajou se furt karty. Trenéři to zakazují za každou cenu. A my jsme hráli do posledního momentu, jsme hráli prostě v autobuse už prostě všichni. A nevím, skoro. Jestli ta současná generace, víš, jestli už to taky není známka té starší generace, ty karty. Ne, hrajou se. Jo, hrajou se, jo. Karty prostě to tě, jo, hrajete furt? No a já nehraju, já nejsem jako úplně takový. Před zápasem nám to hráč, ale před zápasem zakazoval, když tě chytli, ty. Proč? To jako to hrozný. Přece tě fyzicky nevyčerpá, ne? No, ale můžeš to právě, když prohraješ třeba dost peněz, tak ti to může sesadit. Jo, vyhrajete o prachy. No, no tak. Proč by asi hráli? O co jinýho by jsme hráli? No, o čest. No, jsou tam borci, kteří dělají pak manželku dávám do placu. Já myslím, že před dalším zápasem, až půjde o všechno, jo, že by si navrhnul v kabině, kluci, pojďte si zahrát karty o čest. O čest? No, to říká Majda. Tak jako. Mi ani nenapadlo, že hraju. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.